Hezký večer všem, co se díváte teď, nebo možná někdy později. Já vás vítám u živého vysílání nebo webináře, chcete-li, když vyklízíte hodně věcí. Já jsem Marcela Janská a mám tady dneska i milého hosta Petru Baborovskou a budeme si povídat o vyklízení. Čekám takových 30-45 minut, že nám tadyhle ta inspirace zabere, tak se pěkně posaďte nebo si nás puste k vaření nebo k čemu chcete. A proč vlastně to vyklízení? Tady, kdo jste ve skupině už nějakou dobu, tak víte, že teď v únoru je to vyklízení. Vyklízení s fotkami před a po, naše hlavní téma. A taky je to téma kurzu Semínek jednoduchosti, který začíná příští týden v pondělí. A taky je to téma, který teď pomalinku se začíná zase objevovat s tou očistou, s tím, jak se chceme zase z těch našich brlohů dostat ven a pročistit si trošku to, co se nám tam za tu zimu nakupilo. Dneska se teda zaměříme na vyklízení hodně věcí, velkého množství věcí, třeba v garáži, ve sklepě, na chatě, v hodně zaplněné místnosti v kumbále, nebo to může být třeba část místnosti, protože tohle je něco, co působí jako velký strašák a já neříkám, že není, ale chci vás dneska tady živě na toho strašáka připravit, aby byl trochu menší. Tak, Petro, pustím tě taky ke slovu. Petra, stejně jako já, fandí minimalismu, myslím, že můžeme říct, že minimalistkou, taky mámou, autorkou projektu Pořádek v sobě i kolem sebe a má jednak konzultace, kurz nebo kurzy, má také inspirační kartičky. A dneska jsem si pozvala jako někoho, kdo nám ještě dá další pohled na to vyklízení, abych nemluvila jenom já ze své vlastní zkušenosti, která, ať chci nebo nechci, je omezena. Tak Petro, vítej tady ve vysílání. Děkuju, já vás všechny zdravím. Hele, zažila ty už si taky vlastně vyklízení, hodně věcí najednou. Jaký vyklízení to bylo a jak dlouho takovýhle ta akce vlastně trvala? Vzpomínáš si na něco? Vzpomínám. Já vlastně ze začátku, když jsem se rozhodla, že začnu minimalizovat věci, tak jsme měli hodně přeplněný byt. A já jsem vůbec nevěděla, jakým způsobem se do toho pustit. Ty věci byly nejen v bytě, byly v garáži, byly ve sklepě. Máme ty sklepy dokonce dva. Takže to bylo takový velký sousto. Tak jak jsem to udělala v tom bytě? Tam jsem vlastně to vyřešila tak, že jsem si přinesla velkou krabici a začala jsem v tom bytě hledat věci, kterých se můžu zbavit bez velkého přemýšlení. Byly to některé duplikáty, byly to třeba nejhorší povlečení, ručníky. Prostě netřídila jsem podle kategorií, ale prostě procházela jsem ten byt a dávala jsem tam věci, o kterých jsem si byla stoprocentně jistá, že je, jakoby nikdy jsem je nepoužila a používat je nebudu. Takže tímto stylem jsem udělala prvních několik kol. Trvalo to pár týdnů. Jo, pro tebe vlastně ta místnost nebo ten prostor, kde jsi vyklízela, byla vlastně jako celá domácnost, včetně různých sklepů a garáže, jo? Takhle jsi to pojala. Přesně tak, jo, přesně tak jsem to pojala, protože říkala jsem si, že když se vrhnu na jednu část, nevěděla jsem, jestli mám začít třídit pokojíček nebo kuchyň. Opravdu my jsme měli všechny skříně zaplněné až po strop. Ten sklep, když se otevřel, tak už tam se pořádně nedalo vejít do garáže. Tam jsme nikdy nezaparkovali auto. Takže těch věcí bylo opravdu hodně. Takže v tom bytě jsem to tímhle s tím stylem vlastně vytřídila z toho nejhoršího. A teprve potom jsem se vlastně dostala k tomu, že jsem začala třídit až po těch kategoriích. Jasně. A říká, že si udělala několik kol vlastně takového jako průchodu a vždycky si brala to, co bylo opravdu jasný, že půjde pryč. Ano.
A kolik ti to zabralo času, jestli si ještě to vybavuješ? No, já mám pocit, že to bylo pár měsíců, že to byly třeba 2-3 měsíce. Já jsem té době byla na mateřské, takže jsem se starala o dvě malé děti. Nebylo to, že bych měla toho času úplně jakoby hodně, ale myslím si, že ty 2-3 měsíce to bylo jakoby z toho nejhoršího. Super. Hodně často dostávám otázku, anebo i vlastně zvažuju, jestli, když takhle se rozhodneme vyklízet hodně věcí, ať už je to jedna místnost nebo vlastně celý dům třeba, jestli si k tomu jako přizvat nějakou pomoc. A jak by taková pomoc vlastně měla vypadat? Co si o tom ty myslíš? Je lepší to dělat jako sám, anebo se spojit s někým a nechat si v tomhle pomoci? No, já si myslím, že hodně záleží na typu člověka. Někdo prostě se do toho rád pustí sám a ví, co je jeho cíl a jde do toho. Ale je spousta lidí, kteří jsou váhaví a nevědí, takže těm určitě může pomoct někdo, kdo fyzicky za nima přijde domů a pomůže je nasměrovat. Nebo jim určitě může pomoct nějaký kurz, online kurz, nebo se mohou připojit do nějaké skupinky. Já ráda třeba dělám výzvy na Facebooku, kde se lidé vlastně motivují navzájem, hecují se a připojí se do té výzvy a vlastně i to je jako svým způsobem pomoc. Jo? Myslím si, že pokud je ta pomoc jakoby fyzická, tak určitě je dobré, aby ten člověk, co přijde pomoc, nebyl tím, kdo vyklízí, ale spíš tím, kdo klade ty otázky a kdo pomáhá jako by toho člověka nasměrovat. Mně totiž přijde, že vlastně to rozhodnutí stejně, co ten daný člověk vytřídí, musí jakoby vyjít z něj, ale někdy se ten druhý člověk nám pomůže se na to podívat z jiného úhlu pohledu. Proč vlastně položit si tu otázku? Kdy jsem to použil naposledy? Budu ještě tady hlasto potřebovat? Jakoby prostě nasměrovat se. Takže určitě za mě pomoc ano, ale určitě se to odvíjí od toho, co je to za typ člověka, jestli tu pomoc chce a jakou. Jo, někdo se přihlásí do kurzu, jede a má vyklizeno. A někdo to prostě potřebuje jinak. Chápu. Myslíš si, že... Jasně, tak aby jsme si to shrnuli. Takže jak by taková pomoc, když už teda měla vypadat, měla by být jako podpůrná, ale nechávat nám prostor, aby to rozhodnutí jsme dělali my. Aby to nebyl někdo, kdo nás... jakoby bude tlačit a rozhodovat vlastně za nás. I když ono se nám to někdy může i líbit, že my to vlastně na něj hodíme a pak se stěžujeme, že on to rozhod a já jsem to tak nechtěla. Přesně tak, to se právě může často stát, protože každý vlastně ten život máme trošičku jiný, žijeme s těmi svými věcmi jinak a ten můj úhel pohledu může být trošku jiný. Takže já nerada na sebe beru zodpovědnost, že ty jsi mi špatně poradila. Ale spíš jako navedu, aby si ten člověk na to přišel sám. Zažila jsi třeba ty nebo někdo z účastníků tvých kurzů nebo té výzvy, že vloženě udělali skupinku třeba 2-3 kamarádky a bylo to pro ně opravdu jako něco, co je vystřelilo a pomohlo jim to třeba takhle tu odkládanou věc, konečně jako se do toho pustit a postoupit v ní? Jo, stalo se mi to. Jedna účastnice vlastně jedné výzvy po skončení mi psala, že je to s kamarádkami tak strašně baví, že pokračují sami a měli vytvořenou i Excelovou tabulku, kde si každá zapisovala, co ten den vyřadila. A vlastně pokračovali v následujícím měsíci ještě jakoby společně jako ty kamarádky. Já mám určitě od svých účastníků kurzu anebo účastníků výzev, mám zpětnou vazbu v tom, že je to nějakým způsobem nakoplo. Plno lidí mi píše, že to nechtějí sdílet veřejně, že prostě nechtějí třeba ukazovat ty věci, ale píší mi soukromně, jakým způsobem je to posunulo a že vlastně vždycky ta skupinka je pro ně lepší, protože pokud více lidí dělá to stejné, tak si navzájem vlastně dodávají nějakou odvahu, mají vlastně to společné téma a určitě v té skupince se jim pracuje líp. Jo, děkuji, že to říkáš. No. Naprostý souhlas, zvlášť třeba
Zrovna nemáte kolem sebe někoho, kdo by mohl k vám přijít domů a mohli jste to dělat s kamarádkou, nebo je to obtížný, nemáte třeba těžko se vám sladí čas, kdy by se to hodilo vám, kdy by se to hodilo někomu jinému. Takže Petro, s tomhle rozhodně souhlasím. A mě ještě u toho napadá vlastně k tomu celkově, k tomu vyklízení těch hodně věcí, na co narážím často já, ať už kurzech nebo na přednáškách, že hodně mluvím o laskavosti, jako k sobě. A říkám tomu i laskavý minimalismus. Ale tady si troufám říct, že když nás čeká vyklízení hodně věcí, tak vlastně bychom si pořád měli držet tu laskavost k sobě, k té své energii a k tomu svýmu času mnohem víc, než tu laskavost ke každý z těch věcí. Protože mám pocit, že tam u mnohých z nás je ten pořád ten problém, že ty věci si vlastně, že jich si hýčkáme mnohem víc, než vlastně sami sebe nebo svých třeba blízkých, svých vztahů nebo toho prostoru jako takovýho, že vlastně je to tak důležitý pro nás, že my tam máme zaplněnou místnost, místo, aby jsme tam měli třeba dětský pokojík. Jo. Takže řekla bych, že tady, nevím, jestli s tím budeš souhlasit, že tady jako ta laskavost pořád bych se já snažím držet, aby to bylo laskavý ke mně, k mý energii, ke vztahům v rodině, k jaký máme, k času, který na to mám. A nemusí to vždycky znamenat, že se tam jako budu muset zabývat každou jednotlivou věcí tak, jakou bych se dokázala jí zabývat, kdyby jsem měla na vytřídění prostě jeden malý šuplík. Mm-hmm. Jo, to naprosto souhlasím. Myslím si, že plno lidí má i problém v tom, že ty věci jsou pro ně důležitější třeba než vztahy s lidmi. Jo, znám prostě lidi, kteří prostě mají tak zaplněný svůj dům nebo byt, že ani raději nepozvou návštěvu. Kdyby se prostě pustili třeba do toho velkého úklidu a těch věcí se zbavili, tak prostě můžou pěstovat ty vztahy, nebo jak jsi říkala, můžou tam udělat místnost pro návštěvy, pokojíček. Rozumím tomu. A pokud těch věcí je hodně, tak určitě nejde přemýšlet nad tím, že každou věc zpeněžím, že ji prodám nebo s ní něco udělám. Nepřemýšlím nad každým tričkem, komu by se mohlo hodit nebo který tento hrneček, komu ho daruju. Ale musím se na to dívat trošičku jinak. Jo, přesně. No, tak právě proto o tom tady mluvíme. A jsem ráda, že to tady od tebe i zaznívá, protože já si myslím úplně přesně to samý. A vidím ze své praxe, že, jak já tomu říkám, jako vyklízecí taktika. Ano, máme vyklízecí taktiku, nebo mám třeba nějaký svůj způsob nebo oblíbený styl, jak vlastně postupuju, jak si to vyndám ven a třídím, který mi třeba vyhovuje, nebo jsem si ho někde přečetla v knížce. Ale když mě fakt čeká hodně věcí, tak tuhle taktiku doporučuju tomu přizpůsobit. Pokud se chcete naučit, jakou taktiku používám já, kterou právě má těch 7 bodů, kterou jsem nazvala 7 semínek jednoduchosti, tak právě už příští týden jedna taková podpůrná skupinka v předjarní tady a v jarní době bude vznikat v mém online kurzu 7 semínek jednoduchosti. Já potom tady pod vysílání dám odkaz, abyste se mohli podívat. A tam teda nás čeká 6 společných týdnů, kde půjdeme místnost po místnosti, teda postupně. A bude to vlastně s mojí podporou, abyste právě se necítili, že jste na to sami, ale využili tu energii, tu společnou, k tomu, abychom zdárně vlastně vytřídili to, co už tam doma vám neslouží. Když mluvím o té taktice, kterou potřebujete upravit, tak to, co jsem si jako všimla, a to, jak Petro taky vlastně říkáš, tak pokud vím, že to bude hodně věcí, kterých budu vyklízet,
kterých se budu možná zbavovat nebo minimálně budu procházet, tak mi přijde dost podstatný udělat přípravu. A teď nemyslím jenom tu v hlavě, tu určitě, ale myslím tím i praktickou přípravu. A to, určitě, přichystat si prázdný obaly na ty vytříděné věci. Ať už to budou pytle, nebo krabice, nebo prostě cokoliv, koše, přepravky, cokoliv je potřeba. Protože když už se do toho pustíte, tak je velká škoda vlastně zjistit, že třeba nemám velký pytel na oblečení nebo látky nebo na něco, co je vhodný do pytle. A potřebuju si ho jít koupit. Jo? Takže to bych doporučila. A ono potom to směřuje k tomu, že potom vlastně vznikají takový ty jako různý komínky všude možně, že tu potřebu igelitku a toto. Takže uklízecí taktika na hodně věcí začíná tím, že si připravím prázdný obaly, do kterých to budu dávat. Nemusí to být nic jako speciálně sofistikovaného, ale tahle příprava mi usnadní, aby jsem se do toho pustila a tohle jsem už jako nemusela řešit. A druhou esenciální věc k přípravě, to mi schválně Petro řekni, jestli taky vlastně děláte, že, jo, ještě tu mám jednu poznámku k tomu, ale to řeknu až potom. Druhá esenciální věc je, že pokud to bude hodně věcí, mám připravený ty obaly, do kterých to budu dávat, tak si zároveň potřebuju být jistá, že tyhle věci dokážu odvést nebo se jich jiným způsobem zbavit z domácnosti. Já bych řekla obratem. Podle mě by vlastně, pokud to bude hodně věcí, tak totiž je dost potíž, když vlastně jako vy začnete a nemůžete to jako nikam odvést. Já jsem si povšimla, že jako lidi začnou a teď ale zjistí, že vlastně ani neví, jestli tohle budou moc odvést do sběrného dvora. A teď se nebavím o tom, že nám po vyklízení zbydou dvě igelitky věcí, ale velký vyklízení garáže třeba znamená i přistavit auto nebo přívěs, do kterého třeba ty staré věci budu dávat. Takže mi přijde hrozně podstatný v té přípravě se podívat, kdy má otevřeno sběrný dvůr nebo reuse centrum, nebo kde vlastně budu udávat to větší množství věcí najednou. Protože když to neudělám dopředu, aspoň trošičku o tom nebudu rozmýšlet, tak se ocitnu v situaci, že protože těch věcí bude hodně, že mě to může docela snadno jako zablokovat chodbu nebo ten sklep a vlastně se tam jako pořádně nemůžu hnout. Takže považuji za důležitý to vlastně jako odvést pryč. Jak to vidíš ty? Jaký způsoby třeba toho, toho zbavení se věcí ty, Petro, nejradši používáš, jak, když je toho hodně najednou? Nebo co bys doporučila? Tak když je to třeba ta garáž nebo ten sklep, tak tam většinou to putuje do toho sběrného dvora. Jo, my většinou, já už teda dopředu vím, kdy ten náš sběrný dvůr má otevřeno, takže i to vyklízení plánuju na tu dobu, kdy tam můžeme odjet. Jo, když mají třeba otevřeno každou sobotu do 6 hodin, tak vím, že když budeme v sobotu ráno vyklízet, tak to tam ještě odvezem. A většinou ty věci, které chystáme se odvést, tak rovnou do toho auta dáváme. Jo, že si neděláme nějakou hromádku a pak to tam dáváme, ale rovnou to nastěhujeme a odvezem to. S tím, že my si třeba auto nepůjčujeme, ale uděláme třeba 2 nebo 3 kola za to odpoledne. Jo, tím, že to máme poměrně blízko, takže se takhle otočíme. Co se týče třeba věcí z domácnosti, tak tam se mi jakoby hodně osvědčilo, že se podívám vlastně, co to je za věci. Jo, pokud jsou to věci do domácnosti, třeba přebytečné povlečení, utěrky, hrnečky, hračky, tak já jsem to dělala tak, že jsem vlastně obeslala organizace, které vlastně nějakým způsobem pomáhají lidem v okolí a nabídla jsem jim, co mám tady za věci. A oni mi odepsali.
A ta organizace, která si vzala jakoby nejvíc těch věcí, řekla, že chce všechno z toho nabízeného, tak tam jsem to odvezla. Jo, tak u nás to byl třeba azylový dům pro matky s dětmi. Já jsem zrovna se trefila do doby, kdy oni měli akutní nedostatek všeho. Oni potřebovali matrace do dětských postýlek, povlečení, hračky chtěli nádobí. Takže jak jsem na začátku vyprávěla, že jsem měla takový ty kolečka, co jsem chodila vlastně, tak mě to strašně motivovalo, protože jsem věděla, že to mám kam odvést a že jsou za to opravdu vděční. Jo, tam jsem viděla i prostě tu radost z toho, že oni mají vlastně co použít pro ty svoje klienty. Měla jsem já z toho ten dobrý pocit. Jo, to třeba může někomu pomoct i v tom, že když se snaží zpeněžit nějakou tu věc, když je toho hodně, tak se to prostě nedá. Ale ten dobrý pocit z toho, že jsem získala ty peníze z toho prodeje, může být i z toho, že jsem něco darovala někomu, kdo to opravdu použije. Jo. Takže jo. Za mě určitě tohle je jedna věc. A potom je třeba dobrý, pokud jsou někde v okolí nějaké svapy, kam se dají odnést věci, ale tak takovýhle ten směs z té domácnosti, pastelky, nevím, nějaký hrnečky a tak dále, tak třeba dělat tady ty věci pravidelně. Mám toho hodně, každý měsíc vytřídím jednu krabici, dvě a vezmu to tam. A mít prostě místo, kam se to může jakoby dávat jakoby pravidelně. Ale samozřejmě, když se s tím začíná, je dobré prostě mít to jedno místo, kam se to dá navozit hned. Třeba dvakrát, třikrát se otočit. Jo. Vlastně jsi to hezky řekla, že to, že vím, že to budu moct tady udat nebo prostě to tam darovat, je pro mě dodatečnou motivací nebo další motivací, abych to vlastně dneska udělala třeba v tu sobotu. Nebo vím, že to tamto, protože už je to snažší. A teď, jestli se dívá někdo, kdo mě sleduje delší dobu, tak řekne, Marcelo, ale ty si trochu protiřečíš, protože zná ty moje tady ty fáze a to já vím, protože já zase říkám na druhou stranu, nenechat se blokovat tím, že jako vymýšlím dopředu, co s tím a dokud jako nemám vymyšlen, takže jako, že spousta lidí vlastně promýšlí, jak se toho zbaví a dokud to nepromyslí, tak vlastně vůbec to nezačne rozhodovat. A tak tohle to ne. Rozhodujte, ale my se tady teď bavíme o velké množství věcí a to já úplně jakoby fakt vidím, že je tam to zbavení se, to odvezení pryč hrozně důležitý, mnohem důležitější, než když se bavíme o několika igelitkách. Já se tady bavím o mnoha taškách nebo několika kufrech auta plných věcí. A tohle se po jednotlivostech dělá opravdu těžko a dlouho. A ono už to vyklízení samotné, to přendavání, třídění, rozhodování zabere energii. A proto tady zase laskavost k sobě beru jako důležitou rozmyslet a potom právě vlastně využít ty možnosti, kam se toho vejde hodně. Máte u vás taky nějaký to reuse centrum? Bohužel ne, jako moc bych si ho přála, ale nemáme. Máme tady jeden dobročinný obchůdek, kam se dají dát věci, ale je to, nevezmou si tam prostě to velké množství. Jo, můžu jim tam odníst tašku oblečení, nebo jim tam můžu odnést, já nevím, nepoužívaný kávovár nebo pár hrnečků. Ale jakoby klasické reuse centrum tady není. Jo. Ale ještě řekni, třeba, odkud seš. Jo, já to jsem zapomněla říct, pardon. Já jsem z Mladé Boleslavy. Já dám ještě pro vás, co se díváte a neznáte, reuse centra, což jsou vlastně taková místa, někde vznikají přímo na sběrných dvorech nebo blízko sběrného dvora, někde vznikají někde odděleně. Místa, kam prostě můžete darovat funkční věci, a oni je potom nabízejí za nějaký symbolický nebo za nějakou cenu dalším zájemcům. Takže je to vlastně takový forma bazaru, ale ne
to vy za to jako dárce nic nedostanete. A tyhle Reuse centra opravdu bych řekla, že zažívají v České republice. Na Slovensku zatím ještě tolik ne. Tady velký boom. A dám tady právě odkaz s mým článkem, kde jich už přes 20 vlastně najdete kontakty na ně. A tam si myslím, že pokud nemáte zrovna azylový dům pro matky s dětmi v blízkosti nebo dobročinný obchůdek, tak to Reuse centrum je dobrá volba pro věci z domácnosti od hrnečku přes ramínka až po cyklistickou helmu na kolo. A většinou tam teda neberou oblečení, knížky sporadicky, ale pro takový ten základní sortiment domácnosti, teď řeknu typu IKEA, co se tam tak kupuje, tak to je sortiment obvyklýho Reuse centra. Ještě bych se chtěla vlastně tě zeptat na zkušenosti s prodejem. Když fakt mám těch vytříděných věcí hodně, mám v kurzech nebo i na přednáškách pořád skupinu lidí, kteří i když mají 5 IKEA tašek plných věcí, tak chtějí každou z nich prodávat a poměrně rychle to vzdají a pak mají špatný pocit ze sebe a vlastně říkají, že to celý nefunguje a že oni nikdy minimalisty se vlastně nemohou stát, protože tohle pořád, tam tohle břemeno jim tam vlastně tíží a vlastně to táhne dolů. Jakou ty máš jako radu nebo zkušenost, když je těch věcí hodně a chceš je prodat? No, já tyhle ty lidi naprosto chápu, protože na začátku minimalizování já jsem byla v podobné situaci. Já mám vlastně 2 děti a kolem mě je všechny maminky, kamarádky a moje sestra, všichni mají ty děti starší. Takže ke mně se stahovalo dětské oblečení. Já jsem skončila asi s 860-litrovými pytly oblečení ve sklepě a to jsem pravidelně třídila. Hrozně času mi to zabralo. Pak jsem se teda rozhodla, že to už nechci takhle podstupovat, že to teda prodám. Tak jsem vyrazila na fyzický bazárek, kde mi trvalo několik dní, než jsem to rozdělila podle velikostí, nacenila, dala jsem to do krabic. Pak jsme to tam celá rodina vezli, do auta se to nevešlo, takže manžel jel sám, já jsem šla s dětma pěšky. Celý den jsme tam strávili a prodali jsme prostě jakoby minimum. Zkoušela jsem to asi 3x po sobě s tím, že ve finále jsem si řekla, že dám 20 korun za kus. A co se neprodalo, což bylo pořád strašně moc věcí, tak jsem dala do těch krabic a odvezla jsem to rovnou do toho azylového domu. Myslím si, že prodej má smysl pouze v případě, když se jedná o nějakou jednotlivou hodnotnou věc. Pokud člověk už má ten byt vytříděný a řekne si, že se tady bude s každou věcí zaobírat, tak si můžu prodat ty 2 trička, které tady mám. Ale pokud prostě potřebuju se zbavit 8 pytlů oblečení, tak to nejde. Takže z mýho pohledu je dobrý si říct, ano, vyplatí se mi prodat věc, která je nad třeba 500 korun. Pokud jsem schopná utržit tady tu částku, tak tu věc prodám. Ale pokud jsou to vlastně drobnosti nebo věci, za které dostanu 50-80 korun, tak nemá smysl s tím ztrácet čas, pokud je toho hodně. Tím vlastním stylem se člověk nikam nedostane. Jo, já bych s tímhle úplně souhlasím. Možná se tím někdo prochází chvilku, někdo vůbec, někdo už ví rovnou, že to je zbytečný, někdo pořád doufá, že nebude tvořit tolik odpadu. Za mě naprosto souhlasím, pokud vyklízím hodně věcí. Jediná šance, jak to zpeněžit, je podle mě to dělat, jakoby udávat 50 kusů oblečení najednou. Což jsem třeba dělala, myslím si, pro prvorodiče, to může být zajímavá nabídka, ale opravdu takhle a nenechat se už donutit, že budu přeměřovat každou věc, jak je to velký a tak. Protože to je opravdu vyčerpávající. A zase laskavost k sobě tady pro mě je důležitější než to, že jako fakt ušetřím 1-2 kousky oblečku a nebudu je muset vyhodit, protože stejně jednou to někdo bude muset vyhodit nebo nějakým způsobem někde udat, když to neudělám já.
A myslím si, že když už jsme v tom procesu, takže hrozně stojí za to a uleví se nám, když to už dotáhneme do konce. I kdyby to mělo prostě být, jak já říkám, při nejhorším i do té popelnice, ale prostě už to dotáhnu. Ještě jsem chtěla doplnit. Reuse centra jsme zmiňovali, sběrný dvůr určitě taky, přesně jak říkáš. Zjistím si, jestli mají i v sobotu, nebo i v neděli, nebo jestli mají jenom pondělí, středa. To neznamená, že jako musím vyklízet jenom pondělí, středa, to rozhodně ne, ale přesně vím, že tam můžu zajet. Je fakt jako takový nestrategický vyklízet, když vím, že zítra odjíždím na dovolenou na 14 dní a zase pak se mi to už nebude hodit a tak. Tohle to větší vyklízení bych v tomhle trošku naplánovala, hlavně to ten odvoz. A potom ještě ty swapy si vlastně taky zmiňovala jako dobrou příležitost. Záleží ovšem, jak kde a jak který, jaký jsou tam pravidla, protože myslím si, že ta první vlna těch nadšení pro ty swapy, všichni tam všechno přineseme a hlavně, aby tam něco bylo, už je za náma, protože se zjistilo, že všichni toho tam přinesli tolik, že organizátor zůstal zcela zahlcen a pokud si to dobře nehlídal, tak tam zůstalo hrozně moc věcí. Takže si myslím, že spoustu z nich už má i tak jako pravidla, kolik se toho tam třeba může nosit nebo jak se s tím vlastně jako popasovat, aby ta kvalita a ta prezentace toho, co tam kdo daruje, vůbec byla jako důstojná, jak pro ty návštěvníky, tak pro ty věci. Jo. Ale to bych tady nezacházela do detailu. Ale je super, pokud vím, baví mě to, nebo zjistím si, že bude nějaká výměna u mě ve městě nebo v blízkém městě za 14 dní, výborná příležitost se do toho pustit. Většinou den předem už je dost pozdě, ale pokud vím, že to bude, vidím to tady někde na Facebooku, už tam mám pozvánku, takže je to dobrý a můžu si to na to načasovat. Já jsem chtěla ještě zmínit facebookové skupiny, které jsou určené na, jako je tady třeba Plzeňská bezpeněžní zóna, na jakoby darování, což záleží, jak teda skupinka funguje. Myslím si, že v menších městech a tak to opravdu funguje hodně dobře v tom, že vlastně tam nedochází k tomu, že byste to museli někam posílat. A i tady v Plzni je docela, je to jako už větší město, ale i tak je dobrá domluva s velkou část těch lidí tam a přesto se mi daří zase udělat jednu fotku, dát tam prostě 20 hraček a všechny je udat jednomu zájemci najednou. Jako varianta, třeba když nemáte to reuse centrum nebo opravdu to nechcete odvést rovnou do sběrného dvora. Tak, já bych se posunula dál k tipům, protože to jsme probrali jakoby tu přípravu. Řekněme, že už jsme docela dost připravený po stránce kdy kam to můžu odvést a mám připravený ty obaly. A teď jsem si tady, ještě jsem chtěla tu jednu věc, což jsem okoukala od organizátorů domácností a pracuje se s tím hodně i u lidí, kteří se potýkají fakt s velkým zaplněním, s velkým hromaděním. A to je pracovní nebo organizační stanoviště, což působí jako velkolepá věc, ale jde prostě jenom o to, že v hodně zaplněné místnosti, sklepě, garáži nebo prostě části domu, vy vlastně nejste schopni se tam vůbec pohybovat nebo tam nějak rozumně ty věci vybalovat a prohlížet, takže si potřebujete vyčlenit nějaký stůl nebo nějaký prostor, kde vlastně ty věci budete procházet a kde je můžete snadno třídit, to budu házet do plastu, to je papír, to je sběrný dvůr a tak. Takže mně se tohle stanoviště osvědčilo, možná jak to vlastně děláte přirozeně, když otevřete tu skříni nebo ty police, tak to začnete dělat, ale pokud opravdu tam, tak říkajíc, není k hnutí a víte, že to bude na několik hodin, tak není od věci si takovýhle stanoviště prostě vyndat stůl, ať už je to někam, pokud je hezky před garáž nebo tak, a tam to dělat, protože vás tak nebudou bolet záda a budete, přinesete a třídíte tam.
Takže to je takový můj podtip. To je super tip. No a právě, že ty organizátoři... Já se vždycky ohejbám. No. Jo. Organizátoři domácností to používají i vlastně... Jo, ono to i potom vlastně vede k tomu, že já si to odnesu, mám tam tím pádem prázdno a můžu si to tam zorganizovat jinak. Ale jde o to, že to jsou i jakoby drobnosti, ale ty mě potom prostě potom zdržujou a vadí, že tam na to organizační stanoviště si dám jedno místo, kde mám pořád izolepu, nůžky, popisováč a tadyhle ty drobnosti, třeba nějaký ty štítky a tadyhle ty, ale prostě izolepu, nůžky, popisovač, to jsou úplně ty základy, který potřebuju neustále nebo velice často. A potom je někde vždycky položím a nechám, takže když to mám na tom organizačním stanovišti na jednom místě, tak mě to může pomoct. Tak to už je taková jako vychytávka pro systematiky. Tak a teď chci ještě říct druhou část věci. Už máme připraveno. A co teda to vyklízení hodně věcí způsobuje? A už jsem o tom mluvila. Já tady ještě zkoumám tohle. Ještě víc než kdy jindy potřebujeme jako se skoncentrovat a netříštit síly. Ono to zní jako banalita, jo? Ale když chci vyklidit tu garáž, tak hrozně často nebo v nějaký té místnosti se potom vidím, že to je aha, tohle, odběhnu jinám a tam se najednou zamyslím a zase začnu dělat něco jiného. A tu pozornost nebo podvědomě se buď se tomu snažím vyhýbat, anebo se snažím řešit všechno najednou. A to prostě nelze. Takže abych netříštila ty síly, tak se fakt maximálně snažím jako ohraničit si, co vlastně budu dělat, na co se budu dneska soustředit. Ať už sama, nebo v rámci kurzu, nebo prostě s těmi kamarády, nebo s manželem. A protože to, že toho mám hodně před sebou, může taky znamenat, že to prostě budu dělat 3 hodiny, nic nebude vidět, od každého bude někde něco. A ta místnost bude vypadat pořád v podstatě jako na začátku. Což nevím, jestli je tvoje zkušenost, ale já takovouhle zkušenost mám, že mnozí z nás máme tu tendenci pořád jako odbíhat a řešit tu tohle, tu tamhle, aha, počkej, tohle ještě tam. A koncentrovat se, zaměřit se, netříštit ty síly je způsob, jak si zase udržet tu energii, aby jsem zvládla určitý blok v té místnosti. No a s tím souvisí to, proč o tom vlastně tady celý mluvím, že aby to mělo pro mě osobně nějaký jako efekt, tak chci, když vyklízím hodně věcí, chci tam vidět nějakou změnu. Chci se a doporučuji vám se zaměřit na to, co má vlastně jako viditelný efekt. A to si myslím vlastně řekla, jo. Zamyslím se, mám tady to úplně plno. Co mě nejvíc pomůže, aby to bylo vidět, aby tam ta změna fakt byla. Protože když se zahrabu v prvním šuplíku, kde budu řešit tadyhle ty dokumenty, a někdy to určitě budu muset udělat, ale to mě opravdu ten prostor, to zaplnění jako změní zcela minimálně, pokud neberu celý šanony. Takže já doporučuji zaměřit se v první fázi na to, co má fakt velký viditelný efekt, pokud mě čeká místnost nebo část domu, kde je hodně věcí. Protože to bude stát, o to víc je to důležitý, protože mě to bude stát hodně úsilí a já chci teda nějakou odměnu v tom, že to aspoň bude vidět, nebo aspoň bude vidět, že chci, aby to bylo vidět, protože jsem do toho věnovala tolik mý energie. Jak to, Petro, vidíš ty? Pomáhá ti, nebo jako to netříštění těch sil,
Co ti v tom pomáhá, jakoby nerozpliznout to všude? Všímáš si toho u sebe? Všímám. Mně hodně jakoby pomáhá si říct, proč to dané místo vyklízím. Jako, co mi to přinese, proč to chci. Chci tam zaparkovat to auto v té garáži. Nebo chci konečně najít ty květináče v tom sklepě, když tam jdu. Takže to je jakoby moje první, abych věděla, proč to dělám. A pak, když se do toho pouštím, tak se snažím omezit všechny ostatní aktivity okolo. Takže se do toho pustím v době, kdy nebudu muset odvízt dítě na kroužek, nebo nebudu muset někam odbíhat jinam. Abych si na to prostě vyhradila nějaký čas. Jo. A jak říkáš, soustředit se na nějaký úsek. Já, i když je to velká místnost, i když je to třeba ta velká garáž, tak si prostě dát si nějaký ty kroky, že třeba první vyklidím ty velké věci, odvezu tu rozbitou pračku, potom vyhodím ty odpadky, protože řekněme si to, skladujem tam prázdné krabice, plechovky s vyschlou barvou a takovýhle ty věci. To jsou věci, které můžou jít rychle pryč. A vlastně můžeme se soustředit na to, dát si vlastně ty jednotlivé kroky, jak to půjde po sobě. A jo, tak to si myslím, a pak vlastně si to snažit rozdělit na ty menší úseky, aby se to z toho člověk nezbláznil, ale pak se soustředit na to. Řeknu si, že teďka věnuju ten čas vyklízení, tak nebudu dělat něco jiného. A přesně jak jsi říkala, ty šanony, ty drobnosti, ty si nechám potom. To už je vlastně to další kolo, kdy už vlastně jdu do těch detailů, kdy už si můžu pohrát a protřídit si jednotlivě ty trička, jednotlivě ty dokumenty, ale nejdřív se soustředím na ty velké věci. Jo, vlastně já bych zopakovala, úplně nejsnažší je fakt začít s odpadkama, což zní jako, tyjo, no tak jako tady nemám žádný odpadky, ale myslím, že tušíte, jako o čem tady mluvíme. Přesně, to jsou ty věci, u kterých nemám žádný sentiment, ty můžou letět. Jenom jsem to doteďka neudělala, protože jsem si nepoložila tu otázku, nebo jsem se k tomu neodhodlala, nebo jsem neměla zrovna přistavený to auto a tak. Jo, takže odpadky. A stejně ty obaly, ty krabice kartonové, no tak to je mor. Někdo mi vždycky se vlastně ptá, co vlastně schovávat a to, a kdybychom to reklamovali a podobně. Já neříkám, že si nemáte nikdy žádnou krabici schovávat, zvlášť když třeba do ní budete moc dát nějaké ty věci, které potom do toho budete jako skladovat. OK, ale odsaď pocaď. Já jako viděla jsem prostě místnosti, kde prostě jo, ty krabice vlastně zaberou strašně jako prostoru sami o sobě a my do nich nevidíme, do těch kartonů nevidíme a málo komu se je chce skladovat, jako že to rozřízne a bude je mít na placato, protože tomu už jako přijde, že už by to potom musel znova nějak izolepu spojovat a bylo by to komplikované. Takže je tam má prostě tak, jak mu přišli z nějakého e-shopu nebo odkudkoliv. Takže já jsem ke kartonovým krabicím podobně jako nesmlouvavá, no. Ještě řekni, Petru, popiš nám, ty jsi vlastně říkala o té garáži, když jste vyklízeli. Co tam u vás jako mělo ten viditelný efekt? Jak to bylo? Bylo to vlastně vidět na konci, nebo na konci, po nějakých těch krocích, protože ty jsi to dávala i jako součástí výzvy, že dneska vyklidím tolik věcí a další den o jednu víc a brali jste z té garáže. Jo, jo, garáž byla vlastně součástí. Já jsem dlouho chtěla zkusit výzvu, kdy první den vyklidím jednu věc, druhý den dvě věci a další den tři věci. Ale začala jsem o tom uvažovat až v době, kdy už vlastně jsem si říkala, že už doma nemám vlastně tolik věcí, abych tu výzvu dotáhla až do konce. Tak jsem přemluvila manžela, že půjde do toho se mnou a že vytřídíme garáž, protože jsem nechtěla jít do toho, že bych vyházela nějaké jeho věci. Tak on nakonec souhlasil, tak tím, že vlastně my jsme měli na to ten krátký časový úsek, dneska musíme najít prostě 7 věcí třeba, tak to bylo jakoby o to jednodušší, že jsme se hledali ty věci, které můžou jít hned. A tím, jak jsme vlastně měli na to ten měsíc, bylo to
já nevím, jestli to nepamatuju, 465 věcí, které jsme museli vytřídit, tak vlastně těch věcí bylo poměrně hodně. Nebylo to všechno teda jenom z garáže, ale mělo to ten efekt, jak když jsme vyklízeli, jako když jsem poprvé říkala, že jsme vyklízeli ten byt, že jsme dávali vlastně ty věci, o kterých jsme věděli, že můžou pryč. A pak tam zbyly už ty věci, které se daly jednoduše jakoby vytřídit. Takže ten efekt je vidět. Myslím si, že nám to udělalo velkou radost, ale teď na jaře nás čeká ještě další kolo, kdy budeme prostě procházet ty detaily. Jo, určitě ještě se k tomu vrátíme, není to úplně jakoby hotové, ale tímhle svým stylem jsme to dělali. A nevadilo tobě nebo manželovi to, že to vlastně je úkol, který potřebujete dělat každý den? Neměli jste tendenci jako, no tak počkej, tak to udělám až o víkendu a pustíme se do toho najednou? My jsme do toho s tím šli, že jsme věděli, že ten závazek mít musíme a že ten den prostě ty věci najít musíme. Mm-hmm. Takže tím, že to byl krátký časový úsek a byli jsme na to dopředu psychicky připravení, už jsme si jakoby rozmýšleli, co by asi mohlo, tak to nevadilo. Jo, ale samozřejmě, pokud bych jakoby neměla tu motivaci té skupinky a tu povinnost, tak bych tam možná tadyhle to přišlo, že bych se řekla, a dneska se mi nechce, necháme to na víkend. Jo, takže si myslím, že v tomhle tom právě pomáhají ty podpůrné skupinky, ty kurzy, kdy se ty lidi hecujou navzájem a opravdu přemůžou tu lenost, zvednou se a jdou to udělat. Jo. Já jsem vlastně přiznávám takovouhle tu první den jednu věc, druhou den dvě věci, výzvu nedělala. Já to spíš beru, když mám ve svém cyklu zrovna chuť a fázi, kdy se do toho chci pustit, tak do toho jdu. Ale jo, je to vlastně zajímavý, že a já jsem taky tady ve skupině už o tom mluvila, že o té motivaci zvenku nebo zevnitř, nebo o těch odměnách, jo, že někomu, nebo o tom, jak se k tomu vlastně dokopat, někomu pomůže dneska jedna věc, zítra jedna věc, nebo zítra dvě, pak čtyři a tak, nebo tři. A někdo zase potřebuje nutně v hlavě mít tu vizi toho, jak to bude vypadat, až to bude hotový, až si tady konečně udělám místo na to křeslo a sednu si se vám budu tady číst prostě, nebo něco podobného. A nebo někdo, až to vyklidím, tak si konečně koupím XY, jakože se vlastně odmění takhle. Takže jo, já to vlastně zmiňuji proto, protože, jak já říkám v minimalismu, že mě to mnohem víc pomáhá poznat sama sebe, jakoby co mi vyhovuje, co potřebuju, jaká vlastně jsem, co na mě platí. A to jako není univerzální. Jo? Že to, co platí na jednoho, tak druhýho prostě z té židle nezvedne. Jo? Někomu, proto tady třeba ve skupince, na někoho platí fotka před a po. Jo? Nebo fotka před a po platí skoro na každýho, rád se na ní podívá, ale jestli to bude u něj motivací, aby i on šel a takovouhle změnu u sebe doma udělal, to už je druhá věc. Tak. Tak, co jsem se ještě chtěla dodat? No, hlavně bych chtěla vlastně na závěr dodat, že vyklízením ve velkým podle mě hodně věcí, že to nebude dokonalý. A vlastně jsi to taky řekla, že jako plánuju nějak to a už a priori, když si do té hlavy dám, nebude to dokonalý, nevadí to, protože budou třeba ještě další kola, nebo nebude to dokonalý ani v tom, že to nebude prostě zero waste, že to nevytřídím úplně dokonale, že se může stát, že něco mělo jít do plastu, ale prostě jsem to hodila do toho sběrného dvora, protože už jsem to chtěla mít za sebou. Já si myslím, že tohle je úplně v pohodě, protože ten ta síla toho, že se do toho pustím a ten výsledek je jako v tomhle důležitější a
snaha o dokonalost tady je velkou jako brzdou. Někdo to nemá, někdo to má. Že potom by to bylo nesmírně jako vyčerpávající, až brzdící, že vlastně vůbec nezačnu. No a já jsem si tady dělala srandu, že kdo se chystáte vyklízet hodně věcí a máte, je pro vás ta část toho jako fakt to dát pryč těžká, tak pro vás opravdu v tomhle jako nejsou ty články typu co lze vyrobit ze starého trička. Nebo jo, tuhle ten upcyklace a to, protože se dostanete snadno do stavu, kdy z každý druhý věci se ještě něco dá vyrobit. Jenže si upřímně položte otázku, kdy to budu dělat, fakt na to mám čas a chuť, klidně si něco nechte, ale nechte si pár věcí a nenechávejte si půl těch vytříděných věcí ze sklepa, protože jednou se budou hodit, protože na Pinterestu jsem viděla úžasný hodiny starý a upcyklovaný z talíře, z pneumatiky nebo z čehokoliv. Jo? Přesně na to jsou tyhle ty dobročinné obchůdky, reuse centra a swapy, aby když dostanete neutuchající chuť si vyrobit ty hodiny starý z talíře nebo z čehokoliv, tak si tam prostě zajděte, tam si ten talíř prostě vezmete nebo koupíte za pár korun a můžete to vyrábět a mezi tím nemusíte mít doma vlastně sklad všeho potřebného. Teď můj názor. Tak, děkuji moc Petru, že jsi si udělala čas, že jsi nám pozdílela vlastně tvoje tipy na vyklízení hodně věcí. Já bych to ještě shrnula, jak o čem jsme tady mluvili, pokud jste třeba se nedívali od začátku. Když vyklízíme hodně věcí, doporučuju to dělat především laskavě ke své energii a ne ke každý gumičce, ke každému pytlíku a ke každému tričku. Doporučuju si dopředu připravit prázdný obaly na to, co budu chtít dát pryč z naší domácnosti, ze sklepa, z garáže, odkudkoliv. Doporučuju to obratem odvést pryč a zjistit si, jak to budu moct odvést, aby to obratem mohlo opravdu nastat. Snažím se netříštit síly, nemůžu vyklízet všude a zaměřím se na to, co má viditelný velký efekt, tak, aby ta změna mi vykompenzovala to, jako ta radost z té změny a z toho pokroku mi vykompenzovala to úsilí, který jsem do toho musela já nebo s blízkými nebo s kamarády vlastně dát. Je ještě něco, Petro, co jsem neřekla, co bys chtěla dodat? Mně ještě napadlo, že někdy to minimalizování i to vyklízení těch hodně věcí bereme tak jako hrozně moc vážně. Jo, že někdy je i potřeba si to trošičku odlehčit, udělat si z toho prostě zábavu, udělat si z toho hru, zapojit do toho někoho z rodiny. Nebo já jsem si třeba vyrobila kartičky, abych si z toho udělala jakoby zábavu, že jsem si vždycky vytáhla kartičku, jakou věc jakoby vytřídím. A ještě další věc mě napadla, Marcelo, jak jsme se bavili o tom odvážení těch věcí. To se zase mě hodně lidí ptá, jako kdy to vlastně odvezu. A já jim říkám, zakomponujte to do toho svýho dne. Já třeba, když vím, že mám cestou do školky, tam sběrnej dvůr, tak tam tu jednu krabici vezmu. Nebo když jedu na návštěvu k rodičům a vedle je knihobudka, chci tam udat krabici prostě knížek, tak to vezmu cestou. Jako zkusme si to i do toho jakoby běžného dne zkusit zakomponovat to udávání věcí. Aha. Tak to ještě mě k tomu napadlo. Jo. No. Jo, díky za doplnění. Pro někoho super tip, ale znám lidi a myslím, že oni budou vědět, pro který tohle není, protože oni to potřebují udělat najednou a je pro ně lepší naložit to auto a objet to všechno, než to dělat postupně, protože pak se k tomu prostě třeba už nedokopou. Ale to zakomponovat to vlastně do těch cest, který mám, to určitě s tím plně souhlasím, aby jsem tam vlastně nejela zbytečně dvakrát. Vím, že tam pojedu, tak můžu to vzít.
Teď se mi to trošku seká, ale dobrý. Tak jo, tak už jsme na konci vysílání, když vyklízíte hodně věcí. Chtěla bych vám ještě jednou vás pozvat, pokud nemáte kolem sebe podpůrnou skupinku a chtěli byste se se mnou vydat na 6-týdenní cestu vaší domácností, vyklízení, ale nejenom vyklízení, ale vlastně i přemýšlení o tom, co vlastně si tam chci nechat, jak si to uspořádat a určit si nebo snažit se zavést nějaké vhodné návyky, které mi to pomůžou udržet, tak vás zvu do kurzu 7 semínek jednoduchosti, což je tedy online kurz, takže to můžete dělat takhle na dálku, nemusíte jezdit do Plzně ani nikam jinam. Začínáme v pondělí, teď 21. února a budeme končit na začátku dubna, je to těch 6 týdnů. A v tom online kurzu to funguje tak, že každý týden se tam zaměřujeme na jednu oblast a dostanete rozkouskované úkoly, abyste nemuseli tápat a abyste jednoduše mohli prostě vzít ten úkol a začít ho dělat. Obvykle říkám, že to zabere asi 2 až 3 hodiny týdně. Záleží to fakt na vás. Je to intenzivní, uznávám, ale je to zvládnutelný i pro matky s dětmi. Dá se to udělat i třeba až o víkendu, ale doporučuji to neodkládat. Je to zvládnutelný i v tom režimu, jak já říkám, laskavě, protože mi přijde důležitý, a myslím, že to tady už víckrát zaznělo, vlastně začít a vidět, kam mě to posune, co mi ten prostor vlastně nabídne, co bude vlastně možný a jak to nám udělá radost, nejenom mě osobně, ale třeba i těm, se kterýma tu domácnost sdílím. Tak děkuju, Petro, že jsi udělala čas. Děkuju, že jste se dívali. A pokud chcete se dozvědět ještě víc o Petře nebo o jejich projektech a o těch kartách víc, tak dám tady pod video taky odkaz na její stránky, nebo ji najdete i tady na Facebooku, tak se můžete podívat na Pořádek v sobě nebo petrababorovská.cz, ano. Máš, viď? Mm-hmm. Takže na web nebo tady na Facebooku. A já vám přeju, ať vám to vyklízení jde od ruky, dělejte to laskavě, využijte tu jarní energii. Pokud se uvidíme příští týden v kurzu, tak se taky těším a mějte se moc hezky.